mám 89, 91 a 93. Já si to mám takhle setu, jo? To je tvoje. Tamhle je. Martine Kuch, podívej se. Fousatýho. No, to bude mi určitě 100% pravdu. No, přesně. Já nevím, co to je. Důvěrní, tak tam budete moc advokátem a s Čermákem zůstat, abyste si vyslechli zdůvodnění. Tak vy víte, že to dopadne blbě. A on říkal, no dopadne to blbě. Takže justiční stráž ví výsledek soudu v rámci instruování toho, aby vlastně zareagovali na ten neklid, a proto Mára tam byl a ukazoval, a ať potom, když to zahlásili ještě takovým divným způsobem, protože to nebylo jménem republiky, povstaňte, nebo jo, takový, co u rozsudku bývá, tak lidi bordel nezačali dělat a začali řvát, až když si vyslechli všichni zdůvodnění a nikdo neměl. Jak budem dlouho. Máš dostatek slamy. Do zítra, pozítří. Tak to je to všechno. Pavle, k soudu se nechodí pro spravedlnost, tam se chodí pro rozhodně. No tam asi paní uklízela i záchody, asi to taky věděla. Ne, ale tohle bylo... Pavle, tohle bylo... Tak mě vytáhla rozsudek a soud, ten samý soud, který mi předtím osvobodil, dostal instrukce z krajského soudu, vytáhli to takhle rovnou, přečetli, mi to napálili 2,5 roku. Aniž by kamkoliv odcházeli, nic, rovnou jsem přišli. Ale my to je, nacismus, to je, když se na tím zamyslíte, co jsem říkal, jak jste dělali rozsudky. Já dělám takový ty analýzy, jestli někdo to sledujete, kde prostě, jako třeba včera jsem dělal to, že tady byl na návštěvě, a bylo to z událostí České televize, že tady byl na návštěvě Richard Moore, ředitel britské kontrarozvědky MI6, a hlásal tady přesně, co hlásá pan Fiala, a s